V Letňanech dnes jezdí autobusy asi ve třech liních. Jedna po hlavní kolem obchodního centra, druhá minibusová středem sídliště a třetí na východě nejstarší zástavbou. Právě v té třetí, zhruba uprostřed, leží i autobusová zastávka Rychnovská. Ačkoliv na obou stranách silnice jsou nějaké zálivy, samotné zastávky je nemají. To příliš nevadí, protože automobilový provoz v ulici není velký, ale za to sem jezdí docela velké množství autobusů. Za hlavní tepnu Starých Letňan můžeme dnes považovat linku 195 a tu prokládá 158. Nebo spíš neprokládá, jelikož má po celý týden jiný interval než první zmíněná linka. Ale místní si nemůžou stěžovat. Ve srovnání se stavem po otevření nového metra C je zde interval stále skoro o polovinu kratší. Každopádně na tuto zastávku cestující oběma linkami jezdí a jsou asi dva směry, kam po vystoupení pokračují. Právě nejstarší letňanské domy se rozkládají podél západní části celé ulice se zastávkou. A ačkoliv se jedná o malé domy, zdá se, že jim zastávka slouží dobře. Ještě za nimi máme mateřskou a základní školu generála Františka Fajtla, takže i tam má smysl odtud chodit. Zajímavější je možná východní strana silnice, kde v roce 1925 vznikla první slavnější část Letňan. Továrna na letadla Letov a o několik let mladší výzkumný a zkušební letecký ústav zde tvoří přes půl kilometru dlouhý areál s několika vstupy, například právě u Rychnovské. Ale také u vedlejší Boletické, kde už ovšem nejsou ty staré domy na opačné straně, díky čemuž je celkově využívanější Rychnovská. Úplné centrum Starých Letňan poté představuje stará náves a městský úřad, dále po silnici na sever u zastávky Staré Letňany, která je i z tohoto důvodu ještě využívanější než ta zdejší. V souboji o užitečnost je tedy zastávka Rychnovská někde uprostřed východní větve dopravní obsluhy Letňan. Gratuluji. 30%.